po druhý to budu natáčet, to znova vypne, tak říkám, že jako zabiju. Takže čau, vítejte u nového videa a dneska to bude takové první, předtím jsem taky něco měla, ale řekněme, že první povídací video. A nazvala jsem to Chvilka s Anší, každopádně napadlo mě spoustu věcí, ale všichni by řekli, že to je podobný, co má někdo jiný, takže kdyby vás napadlo něco lepšího, tak mi to napište dolů. A vlastně dneska se to bude týkat hubnutí, co jsem cvičila Jillian, a rozdílu gymnázium, nebo střední škola a základní škola. Takže jdeme na to. A ještě co vám řeknu předtím, kvůli videu, protože to je video po dlouhé době opět, tak se to týká vlastně školy, tréninku a všeho možného, co tam mě bylo hrozně moc najednou. A takhle vypadá většinou, jako je tam toho málo napsaný, a teď už to bylo, jako teď máme takový poslední učící týden, že budou maturity. Každopádně, videa a do toho se učit, i když tak něco fakt dopadlo špatně, tak to moc prostě nejde. Takže toto se vám jako omlouvám, ale prostě jsem to nestíhala a nechtěla jsem točit videa, které by prostě nebyly dobrý a byl by to prostě bullshit. Jdeme si to na rovinu. Takže začnu teda tím hubnutím nebo cvičení s Jillian. Je to vlastně, jsou to 3 videa na 30 dní, každé se čte 10 dní, logicky. A je to vlastně, je tam spojený cardio, strength a normálně abs. Jakože břicho, že jo, prostě to chápete. A vlastně já jsem to cvičila těch 30 dní, kromě 3 dní, kde mi bylo blbě a ještě tomu jsem měla tréninky, takže jsem byla úplně utahaná, takže tak. A ještě jednu věc, o tom jsem se dozvěděla o Chopaholic Nicole, která měla taky video na to, tak vám hodím dolů, kdybyste chtěli vidět i vodní něco, kdyby tam bylo něco navíc nebo tak. Každopádně, abych se o tom teda nějak jako rozpovídala. Já jsem to teda cvičila těch 30 dní bez těch 3 dnů a musím říct, že jako jak já jsem zvyklá už nějak jako cvičit a jak se hejbat, tak to nebyl takový rapidní rozdíl, ale co jsem viděla na videa jiných lidí, tak jako fakt musím říct, že pecka, že to je to fakt účinný, je to super, ale musí se k tomu prostě dobře a zdravě jíst, to je základ. A snažila jsem se, myslím, že jsem to docela dobře dodržovala, teď už teda 3 týdny díle necvičím za... Čau mami, točím. Ahoj. Takže to už jakože cvičím, ale ne Jillian. Každopádně třeba rozdíl, teď jsem cvičila 10 minut na břichu, takových lehkých 10 minut a byla jsem spocená jako po 5 Jillian. Takže potom zase ten level je trochu výš. Každopádně jsem měla zvyklý kotník, takže ty cvičím vlastně jenom na břichu, no. Dál. Určitě teda, pokud teda nic neděláte nebo nejste zvyklí posilovat, tak chcete nějak trochu na sebe začít pracovat, tak bylo z toho ideálně, je to prostě půlhodka denně. Jde na to si najít čas i já po tréninku, když přijdu v 7, prostě si k tomu, byla jsem schopná se k tomu dokopat, takže musím říct, že doporučuju a s tím jídlem teda hlavní nejíst pečivo, fast foody a na večer prostě takový ty rejži a tohle, to není to dobrý a po posilování nebo po cvičení nejíst minimálně hodinu, maximálně ten protein nějak nebo tak, ale jako nic víc, takže to. A nejlepší je ráno si dát teda nějaký to ovoce a potom dopoledne už odpoledne, já si mám fakt problém, odpoledne jenom zeleninu. A dodržovala jsem to nějakým způsobem, myslím, že docela dobrý, ale teď zase je to takový trochu horší, jakože nejím ty vlastně stračkojídle. Ale určitě to, teď bude trenér dělat jako kondiční plán, takže se těším až, já v tom musím vždycky řád. Jinak jsem taková trochu jako, že to řeknu si tak zítra a takhle, chápete. Takže na to se musím trochu jako nějak upnout. Ale doporučuji všem, dávám videa ty 3 dolů a 2 jsou na YouTube, 2 ty videa a 1 je někde jinde, tak vám to hodím do popisku. Další téma je rozdíl mezi střední školou a základní. A co vám první řeknu, že přijímačky jsou úplně to nejlehčí na celém studiu střední škole. Teď jsem řekla asi blbost, ale chápeme se, ne? Takže taková první změna je známkování. Ono, když jste byli na základce zvyklí, že 50% je trojka a teď je 56%, už myslím, že 56, už jako 4, tak je to takový rozdíl, takže je, o těch testech je to, bylo to ze zpětku docela sranda, no. Ale jako to se přece jenom dá. Další věc je vlastně to zacházení s váma, že se na vás nechová, že se k vám nechová jak dítěti. Takový to, no, sjedem se tam a potom vás musím odbít ze školy, nebo musíte mít papír. Teď prostě přijďte si tam ze školy sami, odejte se a snažte se to stihnout. A je takový celý, jako, že se k vám nechová jako dítěti, což je teda fakt dost milý a dobrá změna. Dále jsou ty testy, které jsou pořád.
Jako i naše profesorka třídní se nám smála, že třetí A tam má jeden test a my máme asi už 4 a nám tam přibyl další. Já nevím, asi nás mají moc rádi ty profesorky. Na 55. to budu prostě točit. Ha, vybije se mi foťák, vypne se mi to, není to zapostřený, já už nevím. Každopádně zkoušení. Na základní škole jsme zvyklí, že nás jedno vyzkouší a potom máme prostě klid, dokud nevyzkouší zbytek třídy. Každopádně tady můžeme být třeba 4x za tu dobu, než budou vyzkoušeni třeba vůbec další lidi. Zdravím Ježka a jeho 5 z biologie. Sorry, že jo. No každopádně je to trochu jiný. A já jsem teda z biologie byla v září a potom asi před 3 týdnama, takže to bylo super, byla jsem spokojená. No a dál jsou teda maturity, který celý květen úplně zablokujou, takže máte asi celý květen klid, natož na základce celý květen makáte, abyste v červnu měli pokoj. Tady je to trochu naopak. No, takže to bude už všechno, doufám, že se vám takovýhle video líbilo. Snad budu teď na YouTube zase víc, jak budou ty maturity a nebudu se moc tolik šrotit. Takže se uvidíme příště, tohle v popisku máte sociální sítě, všechny moje, Twitter se strašně díp s tweetama, Instagram, kde máme skoro 11 000 followers odběr, já furt nevím, já jsem se to motala, prostě vlastně tam skoro 11 000, což je úplně peckový a strašně moc vám děkuju. Takže se uvidíme příště, napište do komentářů, co byste chtěli ode mě vidět, když teda budu mít ten čas, tak si něco můžete vymyslet, uvidíme se příště a čau, a mě strašně svítí sluníčko do očí.